Dobové rekonstrukce, vývoj společnosti, jazykové předurčení, převládající paradigma a přeshraniční vlivy, to je pod drobnohledem zájmu Filozofické fakulty Ústecké univerzity Jana Evangelisty Purkyně, jedné z jejich nejmladších fakult. Student zde získává klasické společenskovědní vzdělání. Různé metody pohledu na společnost v jejím vývoji hloubavým povahám nabízí ke studiu katedra historie, katedra germanistiky, výzkumně zaměřený ústav slovansko-germánských studií, dále katedra politologie a filozofie a součástí fakulty je také jazykové centrum pro výuku cizích jazyků s individuálními ohledy na vyspělost studentů. Teoretické znalosti z knih jsou u společenskovědních oborů těžištěm výuky. Nemalou měrou se ale dostane i na praktický terénní výcvik, zejména u speciálních oborů historického zaměření, které vychovávají odborníky pro památkovou péči. Výcvik probíhá mimo jiné i na historické chalupě v Českém ráji, rekreačním objektu v majetku univerzity, kde jednotlivé její fakulty pro studenty i širší akademickou obec pořádají praktické kurzy, školení a semináře. Velmi mladá filozofická fakulta rozhodně nechce působit dojmem posvátně zatuchlé akademické půdy. Naopak, pořádá speciální semináře a besedy pro děti i dospělé. Je také velmi aktivní při organizaci návštěv významných osobností společenského a politického života, ovšem vždy při zachování politické neutrality a akademických svobod. Samostatně dislokovaný ústav slovansko-germánských studií Filozofické fakulty úzce spolupracuje s Centrem česko-německých studií Collegium Bohemicum. Společným cílem je studium historických fakt o národnostních vztazích v příhraničí a rozvoj kulturní výměny.